Kapitola 10, strana 6, cvičení 4. Přečteme si zadání, pokračuj v řadě, spočítej a napiš. V jaké řadě mám pokračovat, Matýsku? Plus 2, plus 2, plus 2. Dobře, 0, plus 2, 2, plus 2, 4, plus 2, 6, plus 2, 8. A když je tady 10, tak jsem přičetl ještě dvě. A dál by to nešlo? Já si myslím, že ano. Někdo určitě ví, jak to pokračuje. Tak si to řekněte. My si zkusíme tu dolní řadu. Jak to tady je? Mínus 2, minus 2, minus 2, minus 2. Takže řada, kde se stále pokračuje a odečítá 2, 10 bez dvou. 8, bez dvou. 6, bez dvou. 4, bez dvou. 2. A abych se dostal na nulu, tak minus 2. Výborně. V řadách jsme pokračovali, kam se dalo, spočítali, zapsali.